Slaví se podařilo porazit Kadaň 3-1, jak utkání vypadalo z tvého pohledu? Tak bylo to hodně ubojovaný. Já myslím, že i diváci viděli, že to nebyl žádný super hokej na krásu, ale pro nás je důležité, že jsme vyhráli za 3 body, protože teď v poslední době se nám nedařilo moc ty body sbírat. Takže teď ke konci sezóny jsme rádi, že jsme ty 3 body urvali, protože budeme klidnější. A je úplně sice jedno, jak ten hokej vypadal, hlavně, že máme ty 3 body, to se počítá. V závěru první třetiny se vám podařilo vstřelit první gól. Jak moc důležitý okamžik to byl pro další vývoj zápasu? Určitě hodně, protože já si myslím, že jsme byli v té první třetině lepší a měli jsme tam přesilovky, ze kterých jsme bohužel góla nedali, ale bylo pro nás dobře, že jsme toho jednoho góla dali, že jsme šli do té kabiny klidnější než ze stavu 0-0, protože potom bychom se do nich museli třeba začít tlačit víc a oni by mohli hrozit breakama, ale takhle u nás bylo, pro nás bylo určitě lepší do šatny za tohohle stavu. V poslední třetině se Kadani podařilo snížit na 2-1. Jaká byla atmosféra na střídačce? Jak jste se soustředili na ten zápas, aby se jim nepodařilo vyrovnat? Protože to se tady stalo v poslední době hodně často. Tak vedli jsme 2-0, takže jsme byli klidnější, že to vyloženě není, že když dostaneme toho góla, tak je průser, ale v posledních, já nevím, 10 minutách nás Kadaň trošku zatlačila do obrany, takže jsme se snažili hrát jednoduše, dostávat ty puky ven z pásma, aby nám tam nehrozilo nějaký nebezpečí, pak nám tam sice jeden trošku nešťastný gól spadnul, ale já si myslím, že jsme z toho nějak nezmatkovali, že jsme se dál snažili hrát naši hru a potom už jsme si myslím nepustili Kadaň k nějakému vážnějšímu ohrožení naší branky. Bylo tam hodně vyloučení z obou stran, co říct k tomu. A sice jste jako žádnou přesilovku nevyužili, ale zároveň jste v oslabení neinkasovali. Tak my se s tímhletím trápíme už trošku delší dobu, že nedáváme moc gólů z přesilovek a naopak jich poměrně dost podle mě dostáváme. Takže je to škoda, protože určitě tím gólem nebo dvěma, kdybychom dali v přesilovce, tak si tím hodně pomůžeme, že můžeme být klidnější, takhle se na ty góly při hře 5-5 docela samozřejmě víc nadřeme. Ale je dobře, že jsme dneska žádný gól z té přesilovky nedostali, takže jsme nemuseli být potom pod tlakem, ale je škoda samozřejmě, že si nepomůžeme žádným gólem z přesilovky. V pondělí jste hráli s posledním týmem tabulky, tentokrát s předposledním. Jak srovnáte soupeře? Tak teďko v této fázi sezóny už si myslím, že je úplně jedno, proti jakému týmu hrajeme, protože všechny ty týmy hrajou o něco, a takže teďko prostě vrcholí, všichni do toho jdou na krev. My jsme se o tom přesvědčili v Mostě a ať jsou to tyhle ty dva týmy, které se snaží získat co nejlepší pozici do play-out, nebo ty týmy, které jsou na hraně předkola, nebo chtějí jít přímo do play-off. Takže prostě všichni hrajou na 110% a není tady vyloženě žádný jednoduchý zápas, který by nás v tomhletom období čekal. Po dlouhé době se vám podařilo vyhrát za 3 body, to asi hodně zvedne sebevědomí. Jo, tak my jsme se o tom už s klukama bavili, že už prostě musíme to teďko doma urvat, protože se nám doma, myslím si, že dlouhodobě daří trošku víc než venku. Venku jsme s tím bojovali, předtím jsme tady prohráli pár zápasů. Byla to škoda, protože jsme měli tu sezónu superově rozehranou, tak by byla škoda si to teďko nakonec porazit, takže jsme samozřejmě rádi, že jsme teďko 3 body získali a jsme zase o trošku klidnější. Proti Kadani si odehrál 2. zápas za Ačko Slávy, a co na to říkáš? Tak je to hezký číslo, samozřejmě mě to potěší, že nevyloženě, že bych to počítal, ale už je to docela slušná porce. Pamatuju si vlastně, kdy jsem hrál první zápas a nepřijde mi to tak dávno, ale je vidět, že ty zápasy jdou hrozně, hrozně rychle za sebou. Tak je to čest, že jo, jsem rád, že tady můžu být vlastně celou tu dobu, co hraju dospělý hokej v jednom klubu a uvidíme, doufám, že ještě nějaký přidám. Sleduješ trochu ty statistiky, anebo to pro tebe bylo úplný překvapení? Ne, tak aby pravdu řekl, jsem to vůbec nevěděl, kolik těch zápasů mám, ani jsem to jako nepočítal. Tím spíš, že vlastně tady v kabině jako není moc kluků, který by vloženě hráli už nějakou delší dobu za tu Slávy, takže ani jsme se o tom ani s klukama nějak nebavili, nebo tak. V sobotu vás čeká zase zápas venku, dneska sice byla výhra, ale určitě co zlepšovat. Jo, tak určitě, jak už jsem říkal předtím, by bylo super, kdybychom se nám podařilo dát nějaký góly z těch přesilovek, protože by nám to opravdu hodně pomohlo a do Frýdku určitě pojedeme urvat nějaký body, protože v této fázi opravdu každý bod, který urveme, tak je pro nás důležitý, ať můžeme být klidnější a nepojedeme tam jenom odklouzat.